Takže ještě jednou vám přeju hezký dopoledne páteční. Moje jméno je Robert Houser a mám tady u nás v Pepekomu na starosti předprodejní a technickou podporu. To, co nás čeká, je krátký PowerPoint s povídáním o nový verzi Altaro VM Backup 6 a potom hlavně živá ukázka. Já si myslím, že ta doba se bude pohybovat někde kolem 30 minut, bude záležet na tom, jak nám to vyjde, jak moc se případně budete ptát. Nicméně myslím si, že to je taková realistická doba. Rozhodně to nebude trvat díl než hodinku, ale myslím si, že 30 minut je realistická záležitost. Tenhle webinář je určen zejména pro ty z vás, kteří to nedali minulý týden k nám na uvedení Altara na trh, takže v podstatě ve zhuštěné formě byste měli dostat ty informace, kteří dostali návštěvníci našeho semináře 10. září. Tak, co nás teda čeká? Povíme si, co je novýho. Rychlým letem světem proběhneme ten produkt, pokud je tu někdo, kdo Altaro Hyper-V Backup nebo VM Backup dneska už nezná. Povíme si něco málo o licencování a o cenách, jak to vlastně s tím licencováním a cenama je. Dobrá zpráva je, že hezky, že sám to bude líbit. No a potom samozřejmě bude prostor na živou ukázku, abych vám ten software mohl předvíst naživo, případně odpověděl nějaké otázky. Takže pojďme na to. Co je novýho, co je Altaro Hyper-V Backup? Altaro Hyper-V Backup je software, který, myslím si, dal uživatelům, administrátorům poměrně komfortní nástroj k zálohování virtuálních strojů, protože zálohování virtuálních strojů je věc, která má svý specifika a takovej ten častý dojem administrátorů, že prostě vemu a zálohuju si ty VHDčka a hotovo, většinou končil na tom, že najednou těch VHDček bylo nějak moc, protože vlastně objem dat, který se musí zálohovat, je veliký a je potřeba nějakým způsobem řešit rozdílové zálohy a podobně. Tohleto Altaro vývojářům administrátorům do ruky dalo, navíc velmi jednoduše, za velmi rozumnou cenu a co bych rád připomenul, je opravdu skvělá podpora. Podpora Altara je jedna z nejlepších, jakou jsem si kdy kde setkal. Opravdu jsou to lidi, kteří vědí, co dělají a když se bavíte s podporou Altara, tak se bavíte s někým, kdo má velmi dobrý přehled o tom, o čem to zálohování, o čem virtualizace jako taková je. Nicméně nám poměrně dlouho chyběl jediný a často požadovaný kousek té skládačky a to byl VMware. Pochopitelně ti z vás, kteří zálohovali Hyper-Víčka a jsou úplně Hyper-V, plně Microsoft pozitivní, tak ty to netrápilo, ale je tu dost velká skupina firem, velmi, velmi významná, která buď používá výhradně VMware k virtualizaci, a nebo pro nás ještě hůř používá Hyper-V a VMware a prostě se jim nechtělo používat jiný software pro zálohování Hyper-V a jiný software pro zálohování VMware. Takže to byli zákazníci, o kterých jsme přicházeli. No a dobrá zpráva samozřejmě je, že tohleto právě v září 2015 skončí. Protože Altaro Hyper-V Backup bylo přejmenováno na Altaro VM Backup z pochopitelných důvodů, protože už podporujeme jak Hyper-V, tak VMware. Jsou v podstatě dva nejvýznamnější hypervizory. Netvrdím, že neexistují žádný jiný, který by měli relativně významný podíl na trhu, ale když se na to podíváme nějak realisticky, tak zjistíme, že ten svět je rozparcelovaný mezi VMware a Hyper-V. To znamená, veškerá funkcionalita, výkon, všechno, co jste byli zvyklí, pokud znáte Altaro Hyper-V Backup, tak zůstává. A v podstatě všechny featureky, které jste byli zvyklí používat na Altaro Hyper-V Backupu, tak můžete nyní používat i v případě VMwareu a dokonce natolik pěkně, že to můžete celý konfigurovat, zálohovat prostě z jediný konzole. To znamená, v jediný konzoli můžete mít Hyper-Víčkový i VMwareový hosty. To znamená, tato prezentace je z 10. září, z toho našeho setkání, takže verze 6 byla uvedena 9. září na trh, od 10. je k dispozici u nás a myslím si, že
i podle objednávek, který nás vzali po tom útokem, nám to udělalo obrovskou radost, protože to byla opravdu záležitost, na kterou jsme všichni čekali. Takže Altaro verze 6, Altaro VM Backup je v současné době k dispozici a pojďme si povědět něco o tom produktu, co to vlastně umí, případně co se změnilo od předchozích verzí. Co je totiž novýho? Kromě toho, že se změnilo to jméno toho produktu a přibyla ta zásadní věc, což je podpora zálohování VMwareových hostů, tak bylo vylepšené uživatelské rozhraní. Za normálních okolností z toho nebývám tak odvázaný, protože vylepšený uživatelský rozhraní většinou znamená, když si to přeložíte, že ho někdo překopal, ale tentokrát musím říct, že ty změny byly ve své podstatě jenom drobný a byly k lepšímu. Je to vylepšený rozhraní vybírání těch jednotlivých virtuálních strojů, které chcete zálohovat, ukážu vám to potom naživo, zejména pokud zálohujete víc hostů a víc virtuálních strojů, tak je to velmi přehledný a velmi šikovný, hezky se s tím dělá, myslím si, že to je dobrá věc. Zůstaly nám všechny vlastnosti a funkcionalita z verze 5, plus teda vylepšení, který jaksi bylo dostupný, je teďka dostupný pro ty obě platformy. To, co tam bylo, jsou živý zálohy virtuálních strojů, replikace do vzdálených lokalit, komprese a šifrování, obnovení na úrovni položek v Exchange, okamžitá obnova na úrovni jednotlivých souborů, podpora Exchange a Microsoft SQL. To všechno tam bylo a to všechno tam je dál. V tuhle tu chvíli to bez změny v podstatě platí nezávisle na tom, jestli zálohujete VMware nebo Hyper-V. Co to znamená pro podporované platformy? V tom Hyper-Včku se nic nezměnilo, to znamená v podstatě všechno od 2008 R12, včetně instalací na Core, tak až po 2012 R2 je podporovaný. Je to daný podporou a tím, jak je udělaný ten hypervizor. To znamená, nechci říct bohužel, ale v zásadě bohužel žádná 2008 standardní, ale od té R2 všechno. Pokud jde o VMware, tak podporujeme buď zálohování přímo ESXových hostů, to znamená od 5 do 6 všechny verze mezi, a v případě, že používáte recenter, tak taky od 5 do 6 je možný přidát hosty přímo, který spravujete recentrem. To znamená, pokud si přidáte jeden recenter server, tak vám tam rovnou hodí všechny hosty, který ten recenter zálohuje. V případě, že půjdete po těch jednotlivých hypervizorech, tak si je tam samozřejmě musíte přidat po jednom ručně. Důležitá poznámka, tady o tom je to častý otázky. Altaro Hyper-V Backup podporuje jenom ty placený, byť i už od těch nejmenších, těch VMware Essentials, nebo jak se ho přesně jmenuje. Ta free verze toho ESX podporovaná není, protože VMware vypíná tu podporu pro to APIčko pro vyrábění backupu, takže to jenom pro vaši informaci, je potřeba na to být ten placený VMware. Samozřejmě v případě Hypervíčka to není problém, protože tam je samozřejmě možný zálohovat i tu free verzi, ten volný hypervizor, který se jmenuje Microsoft Hyper-V Server, tak ten samozřejmě můžete s pomocí Altara zálohovat taky. Jak se řekl, z jediné instalace můžete zálohovat jak Hyper-V, tak VMware hosty, je to celý z jediný konzole. Myslím si, že tohle to jsou věci, které bych si dovolil přeskákat, protože bude živá ukázka. Pokud jde o podporovaný guest operační systémy, tak se to má tak, že zálohovaný může být v podstatě úplně všechno. Je to pochopitelný v okamžiku, kdy bude mít na VMwareu jakýkoliv operační systém, tak jsme schopni ho zálohovat na úrovni toho hypervizoru. Nicméně, pokud používáte nějaké specifické záležitosti v našem Microsoftském světě, typicky Microsoft SQL Server nebo Exchange, tak je pochopitelně dobrý mít možnost to celé korektně odzálohovat, aplikačně konzistentní zálohu. A to je věc, která standardně by nefungovala, protože vlastně v okamžiku, kdy uděláte tu zálohu, ten snapshot té mašiny, tak ten hypervizor, to, ten VMware v podstatě neví, co udělat s Microsoftem SQL Serverem nebo s Exchange.
Takže je to udělané tak, že v případě, že používáte Microsoft SQL Server nebo Exchange, tak v takový okamžik je potřeba do toho guestového systému nainstalovat Altaro VM Tools, což je software, který v podstatě úzce spolupracuje s VMware a VMware Tools, tak, aby v případě, že dojde k té záloze, tak, aby došlo k aplikačně konzistentnímu snapshotu a aby došlo k tomu, že se správně truncatenuly transakční logy buď toho SQL nebo ty exchange. Tohle to je věc, která funguje pouze za předpokladu, že ten operační systém v tom guestovém systému jsou 2008 nebo Windows 8 nebo vyšší. Ten operační systém musí být 64-bitový a už tam musí být nainstalovaný ty VMware tools, což asi nebude problém zajistit. V případě, že děláte to samý, s Hypervíčkem, tak tam tohle to není problém, protože vlastně Hyper-V Integration Services, které jsou součástí těch operačních systémů a do starších operačních systémů se dají dohrát, tak tuhle tu věc zařídějí vlastně za vás. Ale v případě VMware je teda potřeba si pomoct. Dá se to udělat přímo z konzole, je to strašně jednoduchá záležitost. Prostě zapnete, pustíte to tam, nemusíte se o ní starat. Ale je dobrý to vědět. V případě, že plánujete instalaci a nasazení Altaro VM Backupu, tak ten software se skládá z několika komponent. Altaro VM Backup Management konzole, ta se musí nainstalovat na stroj z Windows, který musí být 64-bitový a musí být ve stejné lokální síti jako ty vaše hosty VMwareový nebo konec konců i ty Hypervíčkové, kde jsou prostě ty hypervizory. Může to být vyhrazený stroj, anebo to může být, pokud používáte zároveň třeba Hypervíčko nebo nechcete používat VMware, tak se to dá nainstalovat přímo na Hypervý hosta, dokonce i na toho Core. V případě, že nainstalujete na hypervíčkový host, bude tenhle ten host automaticky přidaný do vaší konfigurace. To znamená, když to nainstalujete na ten hypervizor, tak ho to umí automaticky hned zálohovat. A je možný potom přidat jakýkoliv množství dalších hypervíčkových hostů nebo VMwareových hostů, který budou do té konzole přidaný a spravovaný z této jediné konzoly. Tady je taková poznámka ještě. Můžete to samozřejmě udělat tak, že celou tu věc podsléze spravujete tam, kde nainstalujete to Altaro Backup, tak tam odtud se to dá spravovat. To je taky software, který musí stále běžet, protože ten ve finále řídí to spouštění a plánování těch záloh a podobně. Nicméně můžete si třeba na notebook nebo na pracovní stanici nainstalovat aplikaci, která se jmenuje Remote Management Tools a potom to spravovat bez toho, že byste se museli RTPčkem nebo nějakou vzdálenou jinou formou vzdálené plochy přihlašovat přímo na tu mašinu, kde máte ten stroj s Altarovým backupem. Technicky je to udělané tak, že v případě VMwareu tenhle ten stroj komunikuje buď s vCentrou nebo s ESXovými hostama. V případě zálohování Hypervíčka tenhle ten stroj deployí na každý Hyper-V host, to znamená na každý ten hypervizor, takzvaného agenta, který fyzicky provádí tu zálohu a komunikuje s touhletou Altaro VM Backup konzolí, která plánuje celý to nasazení. To znamená, kdybych to měl namalovat, tak se to dá namalovat zhruba takhle. To nasazení je v podstatě následující. Stáhnu si Altaro VM Backup na některou z popsaných platform, to znamená někde na nějaký počítač, na kterým běží Windows a běží neustále. Potom můžu přidat v konfiguraci hosty zálohovaný, to znamená buď Hyper-V server nějaký samostatný, nebo Hypervíčkový cluster, nebo samostatný ESXO, nebo VMware vCenter, případně vCenter cluster. V okamžiku, kdy to tam celý přidám, tak si už jenom řeknu, kam chci ukládat své zálohy. Můžou to být externí USBčkový disky, SATA disky, flashky, souborové sdílení pomocí UNCčkový cesty anebo někde na nějaký NAS nebo nějaký SAN a zálohuju. To je celý.
Žádný další komplikace v tom není třeba hledat. Tak, tohle to si necháme stranou, protože to si předvedem. Ještě další drobnosti, které byly vylepšeny od té verze 5, je novější vylepšený dashboard, vylepšili si výkonnost během Granular Restores a taková drobnost, na kterou bych rád upozornil, je možnost automatických uploadů případných error reportů a živej chat přímo v aplikaci. To jsou spojené nádoby. Pokud se dostanete do problému s Altarem, tak přímo z té konzole můžete si pustit chat s technickou podporou, která je velmi responsivní a funguje velmi dobře, jak už jsem řekl. A pokud by bylo potřeba, aby dostali někdy nějaký logy, tak přímo z té aplikace prostě můžete vyplnit formulář v podstatě se svým jménem a mailovou adresou, kam vám přijde ticket zpátky. Přímo z té aplikace můžete nagenerovat logy a poslat je do Altara v případě, že je potřeba řešit nějaký problém. Nejtypičtější řešení problému, který kromě toho, když se ještě potřebuje zeptat, jako jak udělám to nebo to, nebo podporuje to tohle nebo tohle, tak je nějaký řešení, který má něco společného s Microsoft Volume Shadow Services. To je taková nejčastější záležitost. Protože ten software samotný, to Altaro samotný, je věc, která na ty snapshoty velmi intenzivně spoléhá. Pokud jde o toho VMwareu, tak těžko říct, co bude nejčastější důvod, proč by vůbec člověk měl kontaktovat podporu. Nicméně opět tam ta věc, na kterou vlastně spoléhá Altaro, je VMware CBT, čili Change Block Tracking, který slouží k tomu, aby zaznamenalo ty změny. Takže tam bych si tipnul, že pokud budete potřebovat s něčím takovým pomoct, tak vám ten support může pomoct. Tak, tohle necháme stranou. Ještě jedna z drobností, kterou jsem řekl, samozřejmě dokáže to plánovat zálohování tak, abychom byli schopni zálohovat víc hostů najednou. To znamená, a zároveň, abychom se nepotloukli o úložiště a podobně, znáte, jako příjemná vlastnost. Tu konzoli nechme stranou, tady jak vypadá ten chat, ale teďka ještě pár drobností k tomu, jak to upgradeovat, a pak si ukážeme nějakou živou ukázku. Takže, jak upgradeovat? Z verze 5 je to jednoduchý, stáhnete 6 přímo na tu mašinu, kde máte verzi 5, nainstalujete, zůstane vám všechno nastavení a zálohy zůstanou tak, jak jsou, dokonce to zůstane se stejným licenčním klíčem, hotovo, nemusíte nic řešit. V případě, že máte verzi 4, tak je to na 2 kroky. První, co uděláte, je upgrade a potom je potřeba ještě skonvertovat a nastavit ty zálohy znova. Je na to upgrade guide na support.altaro.com, není to komplikovaný, ale je potřeba to udělat. Znáte, ze 4 na 5 upgradeujete a překonvertujete si zálohy, nastavíte je, no a potom ten upgrade samotný je úplně stejný, jako bylo nahoře, in-place upgrade z verze 5 na 6. Pokud máte verzi 3, tak tam žádný upgrade možný není, ale těch zákazníků, který mají 3, už asi moc není tady u nás, i když vzhledem k tomu, že ten software se vyvíjí velmi, velmi intenzivně, tak je to vlastně software, který je nějaký 3, 2, 2,5 roku starý nebo něco takového, takže je klidně možný, že ještě někdo takový mezi vámi bude. Tam je to prostě nutný vzít, nainstalovat si to znova a znovu pustit zálohy, tam už není možno žádný konverze. Tak. Slíbil jsem licencování a ceny a slíbil jsem, že to bude příjemný. Takže první příjemná změna, v cenách nejsou žádné změny. To znamená, na co jste byli zvyklí s Hyper-V backupem, to platí i teď. Stejný jako dřív jsou taky 3 edice. Stále existuje freeware edice, kterou když nainstaluje, tak v případě, že máte maximálně 2 virtuální stroje na jednoho hosta, tak vám bude zálohovat s určitým omezení, že tam nejde dělat třeba granular restore, podobné drobnosti, ale v zásadě na to, abyste si zálohovali mašinu, kde máte 2 virtuály, tak to stačí. Je to velmi šikovný, doporučuji vyzkoušet, pokud máte nějaké menší nasazení, rozhodně to zkuste. My jsme se k tomu kdysi takhle dostali k Altaru, protože jsme si potřebovali jako tradičně vyřešit nějaký problém a tohle to nám ho vyřešilo.
Standardní edice stojí 325 euro, což je nějakých asi 9000 korun plus minus. Za jakýhokoliv buď VMwareový nebo hyperovýho hosta s omezením do 5 virtuálních strojů za prvé a za druhý ty stroje nesmí být součástí žádného klastru, ty hosty. V případě, že to je klastr, potřebujete Unlimited Edition. A poslední omezení, ta standardní edice neumí Exchange Item Level Restore. Jinými slovy, když se zálohujete Exchange, tak to umí, takhle jediný obnovení bude zase obnovit celou Exchange. V případě Unlimited Edition padá za prvé omezení, kolik virtuálních strojů na toho hosta máte. Padá omezení, že to nesmí být v klastru, z nás jsou podporované klastry, jak vMotion, tak CSV, Joulumi na Hypervíčku. A poslední věc, Exchange podporuje Item Level Restore, to znamená, když vám někdo řekne, smazal jsem si z mailboxu strašně důležitý e-mail, tak jste schopný ho ze zálohy celého toho virtuálu pomocí Altara dostat zpátky bez toho, že byste museli obnovovat celou databázi nebo dokonce celý Exchange stroj a vymýšlet, jak to zmeržovat s tou produkční mašinou. Při objednávání u vás budeme akorát chtít, abyste řekli, jestli tu licenci máte pro Hypervíčko nebo pro VMware, anebo jestli případně to máte pro Mixed Environment, jestli budete používat jak Hyper-V, tak VMware. Ale ceny zůstávají stejný. Tak, pokud máte platnou Service Maintenance Agreement, tak je samozřejmě upgrade zadarmo. A drobná informace, kdo to nevíte, obnovení toho SMAčka stojí 25% ceny. Jo? To znamená, že standardní licence stojí nějakých 9 tisíc, tak z toho čtvrtina ročně je obnovení toho SMAčka. Je to za tašku hrušek opravdu. Když to porovnáte s nejmenovanou naší úhlavní konkurencí, jinak musím říct velmi dobrou, co se týče ty softwarové stránce, ale finančně s Vimem je to, myslím si, extrémně, extrémně konkurenceschopný. Pokud v současné době používáte jinýho dodavatele pro zálohování VMwareu, tak vám nabízíme slevu pro přechod na to Altaro a v tom případě nás kontaktujte. Nějaká competitive upgrade se dá udělat. Pro naše partnery, kteří třeba doteďka dělají nebo asi budou dělat dál i třeba toho Vima, tak tam si myslím, že je zajímavý to, že za prvé nebudete mít s Altarem tak velký boj u zákazníka prosadit zase nějaký nákup a podobně a za druhý dostanete na tom výrazně víc peněz. Protože na rozdíl od konkurence vám Altaro dá 20% přímo na té nové licenci, ale 20% i na to obnovení toho SMAčka. Srovnejte to s konkurencí. Nahlas to tady říkat nebudem, ale myslím si, že to je velmi zajímavý. Tak, teďka slibovaná živá ukázka. Takže v rychlosti, jak vypadá Altaro VM Backup. Tohle to je dashboard, který vám ukáže, jaký je status, co se dělo v poslední době, kdy jsem se zálohoval a kam, kolik dat se zálohovalo, jak jsou veliký ty zálohy a podobně. To je jenom takový přehled. Nicméně v okamžiku, kdy vlastně to celý nainstaluju, tak se po mně bude chtít následující. Za prvé, abych si zvolil stroje, kam chci, který chci zálohovat, to jsou ty virtuální hosty. Jak už vidíte, já tady mám dva naše hypervizory. Za prvé, tady ta mašina VMhost 04. To je stroj, který podle ikonky vidíte, běží na Microsoftím Hypervíčku. A potom tady mám 02, což je stroj, který běží na VMware ESXi 6.0. To přidání toho hosta je opravdu jednoduchý. Vyberu si typ té platformy, to znamená Hypervíčko, ESXový hypervizor nebo vCenter server. A v případě, že si třeba vyberu to ESXko, tak si ho nějakým způsobem pomenuju, řeknu mu IPčko nebo jméno toho stroje, sem dám administrátorský uživatelský jméno a heslo a tím to končí. V okamžiku, kdy jsem si ho takhle tady přidal, když se podíváte sem, tak to je přesně to, co jsem řekl, tak v okamžiku, kdy si ho takhle tady přidám,
tak mě automaticky najde, kolik tam běží virtuálních strojů. Tady na této ty štěrce to je vidět taky, tam je 14 virtuálních mašin, tady dva. No a potom už jediné, co musím udělat, je zvolit si, kam budu zálohovat a posléze nechat udělat zálohy. Když se podíváte, vy, kdo znáte Hyper-V Backup, tak tady je právě to vylepšení v tom uživatelském rozhraní. Když se na to podíváte, tak je to tady podělený podle platform a můžete si zobrazit jenom relevantní servery nebo skupiny serverů. To znamená, můžu si zobrazit třeba všechny virtuální mašiny na nějakým konkrétním hostu nebo jenom hypervíčkový a podobně. Pokud byste toho měli víc, tak je to rozhodně zajímavý. Já tady to za stolik nemám, takže si to můžu zobrazit pěkně celý. Takhle vypadá celá infrastruktura třeba. Když se podíváte na to, jak se to vlastně ovládá, tak je to strašně jednoduchý. V okamžiku, kdy se rozhodnu, že chci zálohovat někde nějakou mašinu, tak si ji vyberu. Tadyhle mám třeba nějaký Linuxový server, a řeknu, že ho chci zálohovat, tak to jenom takhle vemu a řeknu kam. No a vyberu si, mám tady cestu, můžu si přidat samozřejmě další. Vyřešeno, v tenhle ten okamžik vím, kam se bude zálohovat. V případě, že usoudím, že tenhle ten stroj mi stojí i za to, abych dělal offsite zálohy, tak si vyberu i offsite lokalitu a tím mám svázanou to místo, kam to bude zálohovat s tím konkrétním serverem. Offsite zálohy v Altaru jsou dělaný tak, že vždycky musí proběhnout nejdřív záloha do primárního umístění a potom na offsite zálohu. Když se podívám na to, jaký typy backup lokály jsou povolený, počkejte, já si tady diskarnu, jaký jsou povolený, tak můžu buď nějaký fyzický stroj nebo síťovou cestu v případě těch primárních lokalit a nebo v případě offsite lokalit je to buď nějaký fyzický disk, nebo fyzický disk, který budu točit, to znamená, budu připojovat třeba každý týden jiný externí hard disk, třeba RDX cartridge, tak se na to dá vyrobit plán, který vám tam bude dělat plný zálohy do toho. Nebo síťová cesta, to funguje jenom po lokální síti, typicky nějaký NAS, nějaký QNAP nebo Synology nebo něco takového, třeba aspoň v jiné budově nebo něco takového, ale v lokální síti. No a poslední věc, můžu použít Altaro Offsite server, který je v ceně každý té licence a ten si můžete pustit na nějaký Windowsí server někde na internetu, no prostě za vanou a nechat zálohovat na internet. Tohle to je věc, kterou můžete poskytovat i svým zákazníkům ve vlastní režii, nebo si to můžou udělat i zákazníci, pokud mají někde nějaký server v nějakém datovém centru, v nějaké lokalitě, není problém. Důležitá věc, že to používá van akceleraci, to znamená, je to dělaný na latentní spoje a za druhý, v případě, že potřebujete nějakým způsobem udělat zálohu prvotní, velkou a nechcete to dát všechno po internetu, tak to umí nasídovat ty data na hard disk. Ten hard disk přinesete do té vzdálené lokality, tam je nacpěte do té zálohy a pak už synchronizujete jenom změny. Velmi šikovná záležitost. V okamžiku, kdy si zvolím, kam chci zálohovat, tak v zásadě mám možnost už rovnou říct, teď pustím zálohu nějakého stroje, dělám šup, take backup, právě se začalo dít. Poslední dvě věci, které bych chtěl ukázat, tři, jsou samozřejmě plány, protože teďka jsme pustili zálohování, to znamená, teď se zálohuje, nicméně to bylo ruční zálohování, vy si můžete udělat takzvaný backup schedules, to znamená, připravíte si plány, které obsahují časy, kdy chci, aby se to stalo, dny, kdy se tak má stát a potom jednoduše vemete jednotlivý virtuální stroje a naházíte si je do patřičných chlívečků tady a tím vlastně máte daný, kdy se bude ta záloha provádět. Když se podíváte na nastavení ty zálohy, tak říkám jednak, jestli to je týdenní záloha, měsíční a kdy, to znamená tadyhle, to je třeba schedule, který funguje v 10 hodin každý den a má nastavený, že každý den se taky dělá offsite záloha.
Jo, to znamená potom, jak mám nastavený tenhle ten plán, tak potom už jenom tím, že vemu nějaký virtuální stroj, hodím si ho sem, mám to zálohováno. Pokud jde o obnovování, tak obnovování samozřejmě je možný udělat tak, že si vyberu někde nějaký stroj, vyberu si na, myslíme si třeba tohodle toho hosta, vyberu si z který zálohy, kam, jestli to má být klon, jestli má být na disablovanou síťovou kartu, aby mi nešlo k nějakému konfliktu, třeba potřebuji testovat, jestli jsou tam ty data, které si myslím, že by tam měly být, přitom i ten server někde běží a Altair z vás udělá to, že vyrobí tu virtuální mašinu na tom hostu, obnoví tam ty data, na vás už je pak to jenom pustit a podívat se, jestli tam je žádaný. V případě, že se rozhodnete pro File Level Restore nebo Exchange Item Level Restore, tak to funguje tak, že si vyberu opět nějaké umístění a tohle třeba. A v okamžiku, kdy usoudím, že chci teda, a teď se mi tady zrovna provádí obnova, na to zálohování, že teď se nepodívám, a tak si můžu rovnou vybrat z té zálohy jednotlivý soubory a obnovit si je stranou. Exchange je stejný případ. Pár poznámek, které se týkají toho VSSka. Tak tady, když se podíváte, já jsem mluvil o té podpoře té Exchange a SQLka. Standardně, pokud máte Hypervíčko, tak je to vždycky zapnutý. To znamená, máte puštěný aplikačně konzistentní backup, to je jedna věc. A druhá věc je truncate korektní těch logů transakčních, který máte na SQLku a případně na Exchange. V případě, že to chcete zapnout na VMware, tak se to dělá tak, že si tady zaškrtnete, že to teda chcete pustit. A tady se rozhodnete, že chci nainstalovat a tlačí do té mašiny Altair VM Tools, který to udělají. Všechno ostatní za vás nebudu. Teďka, že tam nemám na tyhle ty mašiny Exchange ani SQL. A to je vlastně všechno, co pro to potřebuju udělat. Tak, myslím si, že jako drobný úvod by to mohlo stačit, sliboval jsem půl hodiny, trvalo to nějakých 35-38 minut, takže bychom to dorazili a případně dali prostor pro vaše otázky, pokud budou nějaké. Já vám děkuju za to, že jste přišli. Pokud máte jakýkoliv otázky, tak je na ně samozřejmě čas teď. Pokud byste si chtěli Altair VM Backup vyzkoušet, stahujte z altair.com. V okamžiku, kdy se rozhodnete, že ho budete používat třeba jenom na zálohování těch dvou strojů virtuálních, pokud prostě si potřebujete zjednodušit život a máte někde takový ten typický stav, že máte prostě jeden, dva virtuály a tak nějak nevíte, co s nima, tak je to asi nejlepší způsob, jak začít s Altairem. Na to, abyste mohli zálohovat, vám stačí jenom nějaké místo někde vedle na disku nebo nějaká Synology QNAP nebo nějaký jiný NAS, na který můžete ty data uložit a můžete rovnou dělat zálohy, rozdílové zálohy a dokonce je můžete plánovat rozdílným způsobem pro jednotlivé virtuální stroje. Porovnejte to třeba s Microsoftím backupem, kde zjistíte velmi rychle, že vám nejdou rozdílové zálohy na ten NAS, kde zjistíte, že nemůžete dělat rozdílné časové plány pro jednotlivé virtuální stroje, protože to musíte vzít to zálohy všechno nebo nic. Tak, díky za váš čas, přeju vám hezký víkend a pokud máte nějaké otázky, jsem s nima. Jinak nashledanou.